Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za temné elfy. No, tady si to zdá se býti trochu prekérní, ta naše situace s veřejným pořádkem. Začíná trošku jako opravdu unavovat. Klikneme kolo hlavně. A uvidíme, co nám přinese další. Koliká ty 42. nebo něco takovýho. Nevím, tohle balancování těch sídel s tou poslušností, s tím, že každý pomalu pátý, šestý, sedmý kolo vzniká vzpoura, já víceméně nemůžu jet někam daleko, protože by mi tam vznikla armáda, která by každým kolem narůstala, až by byla tak obrovská, že samozřejmě bych zase musel velice aktivně zapojit svoji hlavní armádu, no to je prostě, nevím. Výborně, alespoň jsme splnili úkol, takže jsme obsadili, vyplnili 6 sídel plus 2 bonusový. Teď máme 10 sídel, okej. Okay. Ten dělá nájezd, jasně, máme ještě nějaký úkoly zajímavý. Dosáhnutí následujícího zisku z nájezdů. No, dobře, to se nám příliš nedaří. A styč praporce, naverbu jednotku šlechtic, ok. 11. Styč praporce, jo počkej, to je náklady na verbování zkušenosti jednotky pro všechny nové. To je takový buff akorát. A přemýšlím teďka o zajmutí oltáře na prosté temnoty. Ovšem, když se podíváme na poslušnost, nebo veřejný pořádek, tak je minus 83. Další sídlo zajmuté by mělo za následek to, že to opět klesne. Což my chceme samozřejmě, aby to tak neklesalo. My chceme, aby ta poslušnost stoupala. No, ten pořádek. Na druhou stranu ovšem se nabízí taková ta taktika typu, dobře, tak to zase vyženeme do maxima, ona vznikne nějaká armáda, my ji porazíme a ono to zase rychle klesne. Jo. Ten pořádek, takže já nevím, hele, půjdeme se podívat, stejně až za další kolo, kolik, plus 2, tak to je fajn, aspoň, že když jsme v té provinci, tak to bude plus 2. Dobře, tak, zde, no, co s váma, norskanští nájezdníci, čekej, no, já se chci spíš podívat takhle, tak, no, nezlepšilo se stají, dobře, protože co tady, že jo, tady se nám úplně naše generované příjmy, no. Já bych tady potřeboval postavit tu budovu, která mi dá bonus veřejného pořádku, což je tohle, jo. No, já můžu zbourat tohle. Tady. Protože to je k ničemu. To nám dá kolik? 1200. Obávám se jenom toho, že i když tohle je takovým zajímavým území, to by nemuselo být špatně, jaká je tam obrana. Docela solidní. Že bychom to zbourali a nechali to jenom tady v tomhle sídle. Jo, ale uděláme to, proč ne? Ragdorská, že můžeme tam ještě zvednout, že jo, posádku případně, a to asi bourat nebudu. A tady teda postavíme tuhle tu srandu na ten veřejný pořádek. Já si myslím, že to bude asi potřeba stavit všude. V podstatě, co je tohle? Pohybový dosah v kampani plus 15% pro vlastní armády, začínající své kolo v této oblasti. OK, dobře, to je zajímavé. Tak, a když bychom to vylepšili, teda to sídlo tady, je levný poměrně, o tisícovku v podstatě. Můžeme to vylepšit. A v té rokli můžeme teda postavit tohle, je to růst příjmy z obchodu, keců, z obchodní do celá frakce příjmy z obchodu. Příjmy z otroků plus 5%, případně tam můžeme dát tohle, to mě úplně neláká, tohle, to je taková klasika, anebo další veřejný pořádek, jestli bude potřeba právě. A já nevím, já si myslím, že bychom mohli nechat ve dvou sídlech.
té provincii, v tom hlavním a v tom jednom vedlejším. Předpokládám, že by to mohlo stačit. No my to uvidíme, hlavně co se nachází tady, jestli tam budou skaveni, jakože si myslím, že asi jo. Z těch oltářů, teda z těch rituálů, obřadů, je to fuk. A můžeme... Co mám z tohle věrnost? Stovka. Tento obřad nelze provést, tento obřad se odblokuje, až v provincii vydáš příkaz požadování urozených rukojmí. Jo, vlastně já potřebuji mít kompletu provincii. No, jo. Jo, pojďme dál. Hele. Nemáme nějaký poklad tady? Tady máme poklad, už začneme nacházet poklady. Tím by se mohla zlepšit naše ekonomická situace. Zde, co bychom postavili zde? Zde máme jízdu, zde máme pěchotu. Zde máme důl. Ty kráso. Stavíme. Jak je na tom diplomacie? Si to se nepamatuju. Hele, ty bychom mohli tak obchodovat, kdyby ty pitoví elfové nebyly tak blbí. Proč fojí nás ten majdá? Smlouvy s Mungem. A větší je u nich tam averze. Ale smlouvy s bestiema jim nevadí. Co vy, hele? Pojďte, nebuďte blbí. Vy jste blbí. Denied. No, to jsem si všiml, že denied. Jdeme dál. Nevím, co s touhle armádou, jestli tam nechat. Brání to sídlo, protože my jsme teďka na nule v tom... s tím veřejným pořádkem. Já ji tam možná nechám do té doby, než tam postavíme tu budovu. To by asi bylo záhodno. A pak s ní můžeme začít něco dělat asi. Otázka, bestie. Co tam dělají bestie? Tady vlevo. Vy jste to sídlo dobili. To jsou hoptopá. To mě štve tohle. Víte proč? Protože... Nová mise. Chmurné državy, co to je? Vstup do stavu válečného... Chmurné državy, to neznám. Protože jestliže on zničil to sídlo těch skavenů, tak já to budu muset teďka osidlovat. Což je drahý na jednotky. Ne, pojďme se tam podívat, co tam je. Tak, no. Usadit se. Ty kráso, ty. Tam bylo sídlo skavenů. Nebylo být poklad, hele. Při průzkumu předměstí nedávno zničeného sídla, no teď to říkám, si na okraji všude než malého odlehlého hrbitova. Hroby vypadají pozoruhodně svěže. Vezmeme-li v úvahu, že to tu bylo opuštěno poměrně ve spěchu. Můžeme vykopat hroby, to vím, že vždycky v historii dopadne dobře. Opust hroby. Hledej v oblasti stopy. Magicky prohledej hroby. Můžeme magicky prohledat hroby. Co nám to může přinést? Magicky prohledat hroby. Tohle se mi docela líbí, že taková ruleta. A jo, furt ještě jak to hraju vždycky jednou za čas, tak jsem neprokloukl, co všechno to znamená. Můžeme hledat... Budeme hledat stopy v oblasti. Zimní ráno... tak nic. Tak se... Fuck. Helejte se. Tenhle jde pryč. Tenhle dělá nájezd. Na nás? Ne, na nás ne, dobře. My jsme za dobře s nima, ne? No, jo, vlastně, jo, jsem se koukal minule. Docela jo. Přemýšlím, že tam pojedu s tímhle to zabrat. Protože já nechci přijít v půlku armády Malekita, jako to fakt ne. Musíme tohle dělat. Musíme nám přidá plus jedna akorát. A na prd. Musíme tohle postavit teďka. Ašrak. Ne, ve velký aréně to postavíme. V Ašraku postavíme posádku. Jasně. Dobře. Tím osídlením bych přišel o...
značnou část posádky, nebo značnou část armády. Počkej, jak to, že to tady neukazuje postavení? Já to tím nemůžu sbírat, že jo? Ne, můžu, fuj. A, 10 tisíc! To je jako kdybych vyhrál ve sportce tohle. Hotekův prsten, ještě ke všemu, zásne! Co to dělá? Co to dělá? Odolnost vůči magii, účinky plus 25% šance selhání kouzla, to není moc dobrý. Ovlivněné přátelské jednotky, to je lepší. OK, to byla docela úspěšná výprava a zase dostáváme ty na budku. Nechtěl bych být pirátem. Anchors away. Černá díra. Nechtěl bych být námořníkem v řadách temných elfů. Není to příliš asi výhodné. Technologii novou potřebujeme vylepšení. Růst na černé arše, to není špatné. Proč tady není něco na podpoření veřejného pořádku? Tady, tohle jenom. Tady je něco dalšího. To vypadá jenom na armádu, podpoření, no jasně, tady nic není. Růst. Ha, dobře, zkušenosti, černé orcháry, korzáry, to nebudeme teďka verbovat, harpie, to, já nevím. A tak dva regimenty bychom si někam mohli naverbovat, ale já je moc nějak, za bestie jsem je nemusel vůbec. Velení pro kopíníky děsu, chmurné šermíře, to by nebylo špatný. Rychlost pro kopíníky děsu, temnostřelce, chmurné, to by taky nebylo špatný. Tohle je růst na černé arši, to teďka úplně nepotřebuji a stojí to peníze, takže my dáme rychlost. Rychlost se mi docela líbí, aby ty jednotky byly takové, jak to říct, rychlejší. A tady je hrozná morálka. Teď tam bylo plus 2, už je tam zase minus 6, jak to? Tak, my tady teda postavíme tuhle srandu. Ne, vlastně to jsem neříkal. Tady to stavíme. To jsem si myslel, že tohle je tohle a tohle je tohle. Dobře. Jo. Nebo ne? Já nevím, to je jedno. Co budeme stavit teda tady? Tohle? Spíš co budeme stavit tady? A co budeme stavět tady? Korzáři. Hele, postavíme tohle. Když máme spoustu peněz. Jezdce v téhle provinci. To můžeme stavit v malých těch. Budeme muset postavit někde tady. A nebo v té. Jo, tady bychom to mohli postavit. Jezdce asi ne. Možná ty stíny, které jsou úplně na nic. Ale on je spíš ten počítač špatně použil. Bych to tak viděl. Stíny. To vypadá taková, mně to přišlo jako taková kombinace té pěchoty u říše, té taky ty, co mají ty pistole a můžou i šermovat, co můžou bojovat i na blízko, ale tyhle mají navíc plížení v podstatě a navíc předsunutý postavení, že jo, mají plížení? Mají oni plížení? Mají, to je taky tamto. To je tohle, co tam bylo. ne, co postavíme tedy tady? Jo, něco z tohohle. Jasné. Černý drak, to zní dobře. Válečná hydra, to zní ještě líp. Rytíři na chladnokrevných. Rytíři děsů na chladnokrevných. Hele, já postavím tohle z toho. Já chci draka. Tak. Potřebujeme růst. Kolik máme přebytek? 2. Kolik tady potřebujeme? 4. Příští je ale jo, potřebujeme ještě. Tak jo. Jdeme dál. Věci jaký rozhodování za soutratit ty lehce nabité peníze. Abychom je co nejlépe zužitkovali. No nevím. To naše rozšiřování tady s tímhle směrem, zase než tam dojedu s touhle armádou. Tí bláho, to je peklo. Že bych vytvořil čtvrtou armádu.
Jako moc se mi nechce, protože to je takový zase další armáda. Jako mohli bychom teoreticky. Sídlo je obléháno. Si já srandu ten Yoda. Jako proti tomuhle s třema regimentama otroku, jo? Šedý věžce Mormel se dočista zbláznil. Šňupl si asi příliš mnoho chaotitu. A teďka tady dělá kraviny. Ne, dobře, prostě mě tohle... já nebudu to zbytečně prodlužovat. Obětujeme Malekitovu armádu částečně. A... Obsadíme tedy toto. Tak. Ano, jsme displeased, já to vím, že jsme displeased, ty jsi... A teď je to zase plus 11, protože se to plácá na tom okraji tý spoury, kdyby radši proběhla spoura, tak jsme na tom líp, nebo já nevím. Tak, dobře, my tady střežíme hranici, tohle, to se mi nelíbí prostě, jak je tady přístup a tady přístup, to je tak blbě udělaný, bylo lepší a tady je přístup a všude je přístup, kdyby tam byl jeden průsmyk, nebo maximálně dva průsmyky, ale takhle tyhle, to je otevřený, tam průvan. Tohle to je... Tady můžeme postavit maximálně přístav, nebo tyhle, jako co? Takže můžeme stavit jenom přístav. Rozvaliny doků. To nás jako nutí přístav. Dobře, no, tak jo. Ty jsi moje nejnadějnější tady. Jo, a je tady bug nějaký, že se tam neukazuje prostě ta značka, jako když máte armádu, tak se tam ukazuje ty tři, nebo respektive čtyři žlutý značky, jo. Ta čtvrtá je zakrytá tou myší. A tady to neukazuje, to mě docela trápí. Ten nejdelší pohyb. To je tak pomalý, ty bláho. Anchors away! Vytáhněte kotvy! Oh, poklad! Nebudeme tam dávat ten příkaz, protože já to vždycky pak zapomenu a... ono to tady moc neumí tyhle ty automatické věci. Tak, můžeme vydat příkaz, super! A počkej, kvůli obřadu, co já musím vydat? Platí to pro všechny provincie. Vydáš příkaz požadování urozených rukojmí, takže musíme požadovat urozená rukojmí. A co oni mají za příkazy? Požadovat urozená rukojmí, plus 4, veřejný pořádek. To je docela takový straightforward. Co mi líbí, daňová sazba plus 5%. Ale jako příjem nemáme blbej úplně. Tempo poklesu od roku plus 100%, wow, to budou masový obědiny. To se hodí, když člověk dá si do boje. Tohle se jak nějak hodí taky ekonomicky, ne, to se nehodí, to taky ekonomicky, spíš když člověk chce podpořit ty sídla svoje, ekonomiku. A tohle na agenty, no tak je jasný, že dáme tohle z toho teďka. Abychom pak mohli ten rituál a mohli tak vylepšit konečně ten náš pitomej veřejný pořádek. Dobře, to je vše z tohohle kola, ne vše z tohohle dílu. Ještě nějaký to kolo snad dáme. Nevím úplně, jestli dáme nějakou bitvu, nic moc se tady nerýsuje. Možná ten Malekit, ale ten prostě teďka nemá šanci něco zmoct. Tak bych ho nejradši přesunul do Nagarondu. Protože takhle jsme úplně na kraji a máme to daleko, tak nějak všude. Ty bestie mě tady začínají štvát. A v tom Nagarondu bychom to měli aspoň tak nějak všude stejně daleko. A mohli bychom reagovat lépe na vzniklé situace, jako tady ty Mungové, kteří tam mají dvě armády. Obřad odblokován suprově. My se asi přesuneme do Rokle, co? Já to vidím, že asi se přesuneme do Rokle. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, semhlec. Což nám dá. Já tohle z toho. Ono to většinou dává pohyb taky. Nebo většinou, často to dává pohyb. No, pojedeme spíš takhle na jich asi.
No, škoda, nic jsme nenašli. Ah, tak, obřad, provést obřad, on stojí jenom 100 otroků. Tak je to docela levná záležitost. Taková malá masová vražda proběhla a všude se nám zvedá veřejný pořádek. No, mě by teda zajímalo ještě, jestli hora Šroktak, jestli jsou tam skejveni nebo nejsou. Nemůžeš stavět sídlo, je obla... Ty parchante, pojď sem, ty krysojeda krysácká. Ale dáme to pochodově. Budeme součástí sídla. Možná, protože tady to zase tyhle to nefunguje, já nevím. To bychom měli být součástí, sice vypadá, že to je daleko od toho. Ale asi jo. Dobře. A máme penízky nějaký. Úplně nevím, jestli chci něco stavit teďka. Co to je? Růst, jo. Asi to furt pletu, asi pletu tohle a... Si pletu tyhle z ty dvě. Tohle dává peníze, tohle dává růst. Jo, jo, se jen si to budu plíst, tak to je fuk. Okej. Přemýšlím, jestli teda... Co já můžu verbovat tady? Nic, protože jsem v pochodovém postavení. Do prkníka, já si prostě nemůžu podívat na to, co tady můžu verbovat, to mě štve. A nic asi stavit nebudu teďka. Možná ve velký aréně, co tady máme. Jo, tady tohle, to si musíme počkat. Jo, dobrý. Ale nic stavět teďka nebudeme. Jasný, jdeme dál, to stihneme co nejvíc. Chtělo by to se posunout lehce a začít nějak... Mně se nechce moc... Proč se to neoznačilo? Mně se nechce moc útočit na ty ostatní frakce tady. Kvůli té naší nestabilní situaci ve vlastních řadách. Já bych vyjel s armádou a prostě najednou by se mi tady mohly vzniknout dvě povstalecké armády, dvě spoury a já bych je neměl třeba jak potlačit úplně. Co chceš? Ukončili dohodu na útočení. OK, to znamená, že tady nahoře budeme muset začít verbovat. Jo, to víš, že tvoje powers are growing. Tak, takže Harkaldra. Vylepší palisády. Krufore, začneš verbovat, kamaráde. Šermíře a dáš si ještě jednu jízdu. Protože oni mají hodně pěchoty a jízda s tím udělá divy. Kolik my máme střelců? My máme jenom 3 střelecký. Tak si naverbujeme ještě jedny temnostřelce. Ty, oni jsou fakt drahý. Nebo respektive oni jsou stejně podobně drahý. Si dáme tyhle sty. Tak. Dobře, ty jsi nám vylevlovala. To je dobře. Ty jsi holka šikovná. Se mi líbí. Co ty máš blokovat? To jsou akce. Akce. Kouzla ti vylepšíme, rozmíchání ohně. Tohle je dobrý, třeba dá tohle. Je to pasivní schopnost. Kolem se sílajícího ovlivňuje nepřátelské jednotky v dosahu. No jaký to má dosah, ale... Celá mapa, OK. Ha! Tak jo. Má tak pomalý to doplňování, protože není v tom, OK. No, to je stejně pomalý. Co kdybychom se přesunuli? Musíme se prostě přesunout ještě. Já pak zautočím na ten Šroktak, ale teď se musíme přesunout, protože ty bestie se mi tady moc nelíbí. Tohle zničíme hnedka asi, dáme si takovou malou bitvu na závěr. Počkej, prvé se podíváme tady s našimi námořníky, zdali nenajdeme zase nějaký poklad. Poklad jsme našli. Jo, našli jsme? Našli rádcové? Nenašli, to není poklad. Otrokářská pozice. Co? Pozice? Pozice? Otrokářova. No, tak je to poklad nebo to není poklad? Neukazuje to tu značku, ten kruh. To není poklad asi. To je hrozný. Člověk, aby to šel prozkoumat, že? What?
Zautočíme na něj. To nebudeme bojovat. Sorry, ale tohle fakt nebudeme bojovat. Nebudu se zdržovat kvůli tomuhle. 66 otroků. Ne, dáme zkušenosti. On to přežil, ten parchant. On to přežil. Zap ho, doraž ho, sakra, k čemu tě mám? No konečně. Bordelně. Tak. Přítel byl zabit. Zničení frakce Septic. Výborně, to znamená, toto sídlo není obsazeno Septikem, takže my se tam vydáme s Nadraxesem. Nadraxes? Co je tohle? Ty vole, takový monolit. Dobře. Jo, tady je ta frakce, ty chmudné državy. My s tím máme vstoupit do války, že? Na to máme úkol. Pro Khainovo potěšení. To je parchant, ten Khain. Jo, a dáme ti bodík ještě, kamaráde. Asi zasloužíš za tu. Příjmy z nájezdů, příjmy z vykrádání sídel, příjmy z plenění sídel. Ty jsi teda čeč šikovnej. Ale já podpořím tvoje vojáky prvé. Tak. Naše... Jo, počkej, se jsem hýbal, aha. Jo, já si myslel, že jsem měl další kolo. Velká arena, už se to postavilo, nepostavilo. Stavilo se někde něco, co jsem chtěl... Jo, musíme 4 mít. A to je přebytek 4 vlastně. Máme 2, to je blbý, to je pomalý. Tady, tohle to potřebujeme. Tak, co zde teda? Oltář na prosté temnoty. Tak tam bychom měli koupit nějaký žárovky prvé asi. No já tam chci postavit tohle každopádně, aby tam byla obrana. Ale prvé tady postavíme tohle a... Tohle tam musíme postavit, to je jasný. Takže k tomu tam musí zůstat prostor. A dvě... Takže tam můžu postavit... Už nic. OK, protože to má jenom 2 sloty. Počkej. Jo, ono to má 2, aha, OK. Jsem si říkal. Dobře, tak... Tak proč to má 3? Protože jako 3, aha. Jo, aha, tyhle budovy, těch je stejně, ale chybí tady pozice, jo. Sto nějaký zmetený. No nic, takže postavíme tohle. A postavíme tohle, dobrý. Tak, tady stavíme tedy tu posádku. Ty verbuješ a já teďka stavit nic nebudu, protože šetříme zase na něco dalšího tady ve velké aréně. Takže tak, super, poslední kolo dáme. Ty bestie se mi tam nelíbí, ale oni asi jenom procházejí. Jednou budou takhle procházet a neprojdou. Co to bylo? Skrytý tábor. Jsem koutkem oka si všimnul, že tam něco se míhlo, jsem koukal jinam. Vargové, to vždycky trvá, hele, sem se podíváme teda. No není to poklad, ty bláho, to je takový matoucí, to je hrozný. Anchor's away, a to je normální ostrůvek, aha, tak nic. Taky maskovaný poklady. Ty vole, tady jsou žádný poklady, to je hrozný. Dobře, s tebou, kamaráde, ty máš pochodový, tak pojedeme semhle, to nevadí, že jsou tam ztráty. Kam s tebou? Do Hagrefu. Můžeme zůstat tady víceméně, protože... No protože já chci ale tobě dát některé jeho jednotky. Respektive vyměníme nějaké jednotky. On má totiž dvojkový všechny. Tady máme jedničkový. A...
Takže to, předám mu nějaký... Co, těch kušníků máme docela dost, ale... Asi mu předám nějaký kušníky, protože my si naverbujeme jezdce, dva regimenty aspoň. Ne aspoň, ale dva regimenty si naverbujeme. Zase když máme tenhle vůz... Ne, no, dva regimenty, to se bude hodit. Tak, dobře, tady se to dostavilo. Tady se to dostavilo ve velké aréně. Ale já potřebuji v Ašraku přebytek, abych postavil tutu sakryš. Co jsem to tady sakra chtěl stavit? Tohle? Tyjo, já už nevím. Aj, karamba. No stíny určitě ne. To taky ne. To bych chtělo, ty čaroděj Ježibabu. Hele, někdo říkal, že ona... Někdo mi to radil v tom, v komentářích, Ježibabu. Nemůžu se na ní podívat. Nemůžu. Že ona má, že ona podporuje to, jak se tomu nadává. Veřejný pořádek. Ale tady to nezjistím. Narušit doplňování, zranit, poškodit sídlo, očistit od nákazy, doplňování jednotek. Nic takyho nemá. Čarodění elfové. Výhoda proti pěchotě. Pěchota se dvěma dýkami. Chajnovo šílenství, vražedné mistrovství. To je zajímavé. Ne, my tady postavíme tedy toto. To jsem tady chtěl postavit, černé cesty. Vhodně, určitě jsem to tam chtěl postavit, to je mi jasný. Ještě mrkneme v rychlosti na diplomaci. Než to zakončíme. Protože určitě se nám tady něco... To vůbec neznáme, žádný sousedy naše. Určitě se nám... Pojď, holka, pojď, ty. Nic, dobrý. Končíme? Skoro končíme. Jo, dáme to. Tak, teď je fakt konec. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.